Vždycky jsem chtěl být inspektorem. A Karlovarský kraj má tolik památek, které se dají navštívit a zkontrolovat. Já jsem taky chtěl být inspektorem. Třeba zkoumat lidi, kteří si tu svou památku postaví znovu. Jak to znovu? No prostě, co je zbouraný a zničený, postaví ještě jedno. Jo! Takový lidi jsou? Jsou. Nacházíme se v Pomezné u Chebu. Podle záznamu je zde tvrz a její majitel Petr Jaška. No to vypadá, že dostavuje spíš hrad. Dostavování hradu je tady v Karlovarském kraji takové rozšířené hobby. Tak se na to podíváme. Co to tam dělá? A nevím, to vypadá, že to tam opravuje. A to vypadá nebezpečně. Strašně nebezpečně. Dobrý den, pane Jaško. Dobrý den. Co teď vlastně děláte? Teďka dokončujeme štít chlíva. A to máte nějaký starý cihly, nejlepší si koupit nový? Tak my to máme od památkářů v závazném stanovisku, že měly být 100 let starý, tak to děláme ze 100 let starý. Těch cihel je hromada, to musí dát práci to očistit. Kolik jste jich sehnal takhle? Tenhle chlív je dohromady něco přes 33 tisíc cihel. To jste čistil všechno sám? Ne, na to mám naštěstí manželku. Co to tady prosím vás děláte? Čistím cihly. Ale to vypadá velmi nebezpečně, vy to ovládáte takhle. Kde jste se to naučila? To se tak naučíte průběhu. Hotovo. Já myslím, že je čas na svačinu. Vydrž, to je špatně, to se dělá takhle. Takhle. No výborně, no ještě dočista. No tak počkejte. Takhle vám jí zedníci vrátí, že jí nezasní. Ta prokoukla, co? Pokračujte. Ano, hrajte si dál. My se musíme podívat ještě... Důležitá inspekce ve sklepě. Ano. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte dál. Já tady celý ty pozemky okolo mám prarodičí a v 90. letech, když vlastně už se dal s tím něco dělat, babička tenkrát jela do Plzně na památkáře zjišťovat co a jak a tam jí vlastně řekli, že ta věž oficiálně neexistuje, není ani zapsaná v katastru, takže vlastně naše není, ničí není a nic se s tím dělat nebude. Paradoxně byla zapsaná v seznamu státem chráněných památek a když si vezmete, že ta věž je pravděpodobně 700-800 let stará, v podstatě jedna z posledních nějakým způsobem zachovaných tvrzí na Chebsku. Mm-hmm. To dozdívání to byl veliký oříšek, my jsme to teda z začátku dost podcenili, rok a půl jsme na to tady tahali z lesa kameny. Když jsem to tady po dědovi převzal, tak tady byl les a to torzo té věže bylo kompletně zarostlý. Takže jsme začali tím, že jsme to tady celý vyřezali. Takže my jsme stáli třeba v lese. Jo. Ta obec, která se původně jmenovala Markhausen, tak první zmínky o ní jsou z roku 1225. To je jasný, on to říká, že to tady někde bylo, ale kde, prosím, to mohlo být kdekoliv. Ale tak se podívej, tady je cesta, to bude někde tady, ne? Kostry koňů, že by tam byly? No, kostry koňů, barák chybí, ale... Sloupek. Ty myslíš, že to je ten sloupek? Já nemyslím, já vím. Objevili jsme vesnici Markhausen. Když se schválil zákon o ochraně státních hranic a vzniklo zakázané hraniční pásmo, tak ti obyvatelé museli odejít a všechny budovy, které nebyly využitelné pro vojska pohraniční stráže, byly srovnané se zemí. Závěrečné hodnocení. Rozsah lokality, no tak je to menší než Hartenberg. Ale kdo ví, kolik budov pan Jaška nakonec postaví? Dostupnost je to trochu z ruky, ale po nové silnici a cyklostezka vede až do Německa. Tvrz, chybí gotická střecha, ale pracuje se na ní, ale doporučuji pořídit informační ceduly. Samozřejmě i v němčině. Já mám hlad. Cože, ty?